Já jsem autorem, jedním z autorů nejlepší knihy o fake news, dezinformacích a manipulacích, kterou jsme napsali s kolegyní Petrou Vejvodovou a našimi studenty, kteří jsou ve Zvolce Info. Většinou na začátku toho listování vám herci řeknou, o čem ta knížka je, abyste věděli, co můžete v následujících minutách čekat. A já jsem tady s nima, jsem se vetřel jako autor na tohoto vystoupení, abych vám tuhleto knížku trošku přiblížil. Což je ta lepší zpráva, je to ta dobrá věc, že vlastně můžu o té knížce mluvit. Ta trošičku horší zpráva je, že jak jsme semka jeli z Brna, tak nám po cestě došel e-mail a ten e-mail říkal, že bylo vydáno předběžné opatření, že ta knížka nemá být prezentována, nemá být prodávána, protože si politici na ní stěžovali. Když mluvíte o fake news, tak většinou musíte zmínit nějaké politiky, aby tam byly ty příklady, že jo? No a těm politikům se to nelíbilo a oni na nás takhle jakoby podali předběžné opatření, což je trošku nepříjemný, protože já vám mám představit knížku, o které nesmím mluvit. Tak jako herci jsou teďka vzadu a zjišťují, jestli to platí i pro Slovensko, což je vlastně výhoda, že dneska tady, jestli se to nestahuje jenom na Česko. Nicméně prej můžu mluvit o obálce, jo? Tak když se podíváte, myslím, že máme moc pěknou obálku, která se nám povedla v komiksovém stylu. Kapitálky, velký písmena, vykřičníky. Na zadní straně můj kamarád Jirka Ovčáček, jestli ho někdo znáte. Mimochodem, jestli jako Slováci nám můžete něco závidět, tak to rozhodně není tenhle ten člověk. Je to tiskový mluvčí pana prezidenta, díky kterému jsme vlastně tu knížku napsali, neboť on velice brisně převzal retoriku Donalda Trumpa a začal fake news označovat všechny mediální kritiky a podobně. Tak já nevím, tak asi můžeme rovnou přijít k debatě, když nemůžeme mluvit o té knížce. Tak jestli vás něco zajímá. Jenom se mě teda prosím neptejte na tu knížku, no. Ano. No, jako normálně se koupit dá, stojí bratru krásných 12 euro, ale my právě musíme počkat, jestli jakoby můžeme prodávat na Slovensku, když nemůžeme v Česku teďka, no. Tak uvidíme, no. Tak nějaký další dotaz? Jak je to strašná škoda, protože my jsme s touhletou knížkou absolvovali nějakých 60 vystoupení po Česku a myslím si, že to mělo docela úspěch, jako lidi byli z toho nadšení, chválili ji. Dokonce i hercům říkali, že to bylo nejlepší listování za těch 15 let, což mě těší, je to trošičku možná mrzelo, ale tak škoda, že to neuvidíte, no. Tak já nevím, jestli najdeme nějaký jiný program. Já vám nerozumím, vy mluvíte slovensky? No jako je to prekérka, no, tak já nevím. Vy máte kisku, no, to je pravda. A já to nebudu komentovat, abych se nedopustil nějakého mezinárodního fopa, jo. Jako já si myslím, že by bylo férový, aby jsme udělali nějakou výměnu, že jo, když už... Běžně k dostání, ještě ji nestáhli, jo? 10,78. To není možný, 12. Jak to, že mají ve slevě hajzly? Dobře, ale budete platit ještě poštovný určitě. Tak jako, já nevím, no, co teď. Znáte někdo fake news, víte, co to je? Ne, jakoby paradoxní situace je, že nám dokonce by měli přijít nějací inspektoři, kteří by měli tu knížku projít a zhodnotit, jestli to předběžné opatření je opravdu... Pojďte tu rybokam. Ano. Takže dobré odpoledne, my se omlouváme. Prosím vás, pardon, já tady představuju knížku, jo. Prosím vás, vy se posaďte se, ano. Posaďte se, dokud si vás neprověříme, ano. Dobré odpoledne. My se omlouváme. My se omlouváme hnedka na začátku za zjevnou manipulaci tady jednoho z autorů knihy, tedy Miloše Gregora, která už je vlastně přímo patrná z názvu knihy Nejlepší knihy o fake news, je to tak? Ano, doufáme, že vám však poskytneme aspoň základní vhled do problému, který pálí většinu demokratického světa a my se jím společně s panem kolegou zabýváme v našem vědeckém institutu pro svobodu slova. Ano, a písmenek v tom slově samozřejmě. Ano. Vlastně jak se v dnešní době, když máte veškeré informace na dosah 3 kliknutí myší, jak se z toho, přátelé, z toho všeho nezbláznit? Ano, jak rozpoznat, když se nám snaží někdo vnutit svůj vlastní názor maskovaný za objektivní zprávu? Ano, tak na tyto a další otázky vám tady dnes odpoví MVDR inženýr Ambroš Kifoš, diplomovaný specialista. Dobré odpoledne. Děkuji. Ano. A estetik slova a vášnivý restaurátor knižních replik, profesor bakalář Attila Vrúbel. Ještě jednou dobrý večer.
Dobré odpoledne bude lepší, pane kolego. Tak jak chcete. Tak. A později, možná to se ještě uvidí, také autor knihy, ano. Tady ani žádný tituly nejsou, podívejte nejsou, se, nejsou. Miloš Gregor. Ale tak, on je tam vzadu, můžete mu také zatleskat, můžete. You know, I've been hearing more and more about a thing called fake news. Fake news. Co je vlastně toto fake news, jak tady zprofanoval, jak tady zpívá americký prezident McDonald Trump? Přátelé, fake news to je moderní chytlavé sousloví, které označuje úmyslně nepravdivé informace, které se objevují v médiích a na sociálních sítích. Tak, v případě fake news totiž nejde o nic jiného, než o dezinformace, které tu s námi už nějaký ten pátek jsou. Zatímco před 30 lety mohlo trvat několik měsíců, než jedna takováto dezinformace oběhla celý svět, dnes se to může stát během několika málo vteřin, přátelé. A my si to přímo tady a teď ukážeme na primitivní dětské hře, takže to pochopíte i vy, pane profesore. Tak. A jaká to bude, jaká to bude? Přátelé, bude to hra na tichou poštu. Je, ano. To jsme hrávali v sauně vždycky tichá pošta. Ano, nemáme tolik času, aby jsme to hráli všichni, zahrajeme si to jenom vy a vy. Vy ostatní se, a ještě vy, dobře. A vy ostatní se můžete podívat, jak se to hraje, a pokud vás tato hra zaujme, tak si můžete, nebudu pískat? Nebudu pískat. Tak můžete si to zahrát doma třeba s rodiči nebo s manželem a tak. Znáte tichou poštu? Ano, tichá pošta. Jste ze Slovenska? Z Čech. A je tady někdo ze Slovenska? Ano, a jak se řekne tichá pošta u vás? Tichá pošta, no to je zajímavé, že? No, takže já vám něco pošeptám a pan kolega si to potom vysvětlí. Nebo já vám něco pošeptám a vy to potom hodíte do první řady, jo? Tak třeba mě napadá. Takže dobře, já neposlouchám. Ano. A přátelé, vy ostatní se podívejte, a už to jede, tichá pošta, ano. Ano, to je vlastně takový... Ano, princip řetězového e-mailu. Podívejte si, jak to funguje, ano. A, tak uvidíme, jestli ke mně dojde nějaký spam, tak já jsem zvědavý asi... Ano, už se vám to loaduje. Ještě, můžu? Tak pošeptejte. Pan doktor je debil. A vidíte, přátelé, a vy mě to potvrdíte, co já jsem šeptal? Slečno, to jsem říkal... Ne, já jsem říkal, pan profesor je krásný. A vidíte, jenom taková krásná pětice nám tady z toho udělala krásnou dezinformaci, že pan doktor je debil, ano. Ale přátelé, když nakoukneme do historie, tak pravděpodobně první starověkou dezinformací byla tato. Jsem veliký! Řekl Alexandr Veliký. Přátelé, a přitom je dokázáno, že měl pouhých 158 cm a jeho věrný kůň Bucefalos byl vzácný druh makedonského poníka. Ano. Jenže vlastně kdy a kde se slovo dezinformace vzalo? Tak dezinformace má původ v ruském slově dezinformácia. Opakuji, dezinformácia. A to není, přátelé, náhoda, že? Ale nám to teď může být celkem Putin, teda jedno. Tak, starověkou dezinformaci jsme si už uvedli. Ale co středověk, pane kolego? Středověk, to je moje specialita. Já ano. Jsem si našel, že nejznámější husitskou dezinformací bylo, to je zajímavé, že Jan Žižka bojoval údajně jen na oko. Aha, a takže už vůbec neplatí výrok císaře Zikmunda, lišky zrzavé, můžeme si promluvit mezi třema očima, je ne? My samozřejmě nad tím teďka přimouříme oči obě, že, pane kolego? Přátelé, zlatým věkem dezinformací byla od začátku do konce druhá světová válka. Pravděpodobně nejúspěšnější dezinformační kampaň v celé lidské historii se uskutečnila jako součást příprav Eisenhowerovy operace Overlord, též známé jako vylodění v Normandii. Vždyť to všichni známe, že? Hallo, guten Tag, mein Führer. Ja, das gerade Kommandanten Oberstube Führer, militärischen Truppe General SS Dietmar Teifund. Ja, mein Führer, ja. V rámci ní vznikla celá papírová, fyzicky neexistující první armádní skupina pod velením generála Pettena. Taktiken sind klar. General Petten bude kuchen sie pachanten. Ja. Ta byla umístěna v jihovýchodní Anglii a samozřejmě nechyběla fingovaná rádiová vysílání o přesunech divizí a jejich stavech. Aber, mein Führer, aber mit den Hopsen schlappen in Hoven, aber, ja, werde ich, ja.
Další prvek tohoto takzka divadelního představení představovaly kulisy a rekvizity v podobě nafukovacích maket, vyloďovacích plavidel a infrastruktury nutné k jejich provozu. Já, meine Bullwisse, Herr Schiffer, Autos, Panzerfaust, Luftballonen und US-Soldaten, mein Führer. Já. Smyslem bylo odvrátit veškerou pozornost od 4 vyloďovacích sektorů na plážích Normandie. Operace skončila úspěchem, což dosvědčuje i fakt, že německá 15. armáda ze strachu z další invaze zůstala umístěna v Calais ve Francii ještě následujících 7 týdnů po vylodění v Normandii. Das ist nichts, Eisenhower! Das ist Scheisenhower! Krásně, pane kolego. Já jsem se právě snažil, jak jste to zahrál. Bylo, ano. Jo, tak děkuji. Třeba přátelé v Bratislavě tleskali, ano. Tak. Přátelé, děkuji vám. Nemusíte se po nich opičit, ano? Tak, to stačilo. Není od věci zmínit, že českoslovenští dezinformátoři patřili mezi světovou špičku. A zejména vysokopostavený příslušník československé státní bezpečnosti Luděk Bittmann, který poté v roce 68 přeběhl na druhou stranu. Jakéž blíží se promlčení nacistických zločinů a je tady požadavek z nejvyšších míst a soudruh Štrougal si myslí, že bychom je na pár let měli potopit. Proto já přicházím s operací Neptun. A kdo to je, soudruhu Bittmanne? Soudruh Neptun, ty blbe! Něco jako starověký vodník, známej z té římské mykologie, tak. Na dně Šumavského černého jezera se najdou užitečné to je taky slovo, nacistické slovo. Dokumenty, tak. Ale z soudruhu Bittmanne my žádné takové dokumenty nemáme. Však proto už jsem dávno ve spojení se soudruhem Potapkinem z KGB, jakéž. Soudruh Potapkin nám ty dokumenty přiveze, do toho jezera se potopí a tam je potom najde, ne? Jakéž myslím, hlava mapa. Ano. V Bratislavě netleskali, nebojte. Samozřejmě hlavní úkol, tedy posunout tu promlčecí lhůtu, byl splněn. Opravdu promlčení bylo skutečně odloženo tenkrát o 5 let. Pokud, přátelé, tedy mluvíme o dezinformacích, nemůžeme nezmínit propagandu, pro kterou dezinformace byly, jsou a budou jedním z jejich nejefektivnějších nástrojů. Tak abych doplnil, podstata propagandy zůstává stejná. Zmanipulovat a ovlivnit. Ano, naprostá většina aktivit starověkých, středověkých i novověkých propagandistů byla soustředěna jak jinak než na armádu. Přípravu na válku a válečné úspěchy. Vlastně nejvýkonnější propagandistickou mašinérií byla po více než tisíce let samozřejmě katolická církev a její křížové výpravy, jistě známe všichni. Ano, propagandisté totiž milují symboly. Jednoduchý symbol může znázorňovat mnohem složitější ideje a myšlenky, než je on sám. Je ku příkladu libo sovu, ano. Nebo srp a kladivo, jistě. Hvězdy a pruhy, nebo svastiku. Ano, nebo pohoda, je to ano. Tak? Vlastně autoritativní nacistický režim, ten byl znám svými rasovými teoriemi. Od nástupu nacistů v roce 33 až o 15 let později se vlastně německá propaganda hemžila různými rasistickými výroky. Například Josef Goebbels. Mnohokrát opakovaná lež se stává pravdou. A nebo jak řekl Adolf Hitler. Čech ist cyklista. Nahoře chrby, dole šlapa. Krásně. No a nakonec jeden Japonec. No, Korimono, Nivu Fukugaru. Ano, tak ten je asi nejhorší, to ani nebudu překládat, přátelé. To řekl japonský generál a zároveň vynálezce stanu Naso Hata. Přátelé, éra studené války. Éra studené války mezi Spojenými státy a Sovětským svazem byla pro propagandu přímo šibnou chůdou. Ale pozor, i západní média dokázala vytvářet manipulativní obrazy rudého nepřítele, číhajícího za branami železné opony. Takhle jedou malí páni, takhle jedou velcí páni. Na Lenina už jde spaní v mauzoleu ho Stalin chrání. Zatímco hollywoodský film Můj syn John z roku 1952 zobrazoval utrpení rodičů, jejich synovi někdo vymyl mozek komunismem. Ano, tak samozřejmě v jiném trháku, tedy v sovětském trháku, pád Berlína z roku 1949. Saldet, paní Majmině, ty musíš na děvošku pasmatriť, paguliat párkom i zastavit. Ty musíš k ní být milý, tak já, saldat,
Čugašvili. Ano, zase hodný strýček Stalin radí prostému vojáčkovi v jeho problémech s láskou. Tak. A zatímco v 50. letech si americké děti mohly kupovat ku příkladu žvíkačky jménem dětské tažení proti komunismu, v Rusku si děti tou dobou mohly koupit hovězí oháňku. A jsou si nějak pohrát, potahat a tak, že? Víte, co by vlastně všechno tohleto dezinformace a propaganda byly bez médií? No tak to je vaše parketa, pane profesore, že? Já jsem, přátelé, zapátral v análech a není to prdel. Tak mezi první média můžeme zařadit už nástěnné malby, spadající svým vznikem do zhruba 30 000 let před naším letopočtem. A my tady máme jednu ukázku, akorát ona je příliš těžká, tak jsme ji nechali v autě, potom se můžete s námi potom podívat. No a samozřejmě možná budete překvapeni, ale s problémem graffiti už se potýkali staří Římané. Skutečně? Ano, jejich domy a veřejné prostory byly plné drobných vyrytých nápisů. Ku příkladu našel jsem jeden hezký. Restituto, sundej si svou tuniku a ukaž nám antiku. Nebo středověká rytina na zdech vatikánských latrín. Neurážej Vatikán, já tě taky netykám. Tak. Vše změnil až vynález knihtisku jednoho lakomého Němce z Mohuče, Johanna Gutenberga. Starý dobrý Johannes. Tak. Za celou dobu od prvních tisků Neue Zeitung se obsah příliš nezměnil a tehdejší čtenáři si četli o bitvách, o událostech z domova i ze zahraničí, anebo o novinkách z panovnických domů. Je, pane kolego, řekněte tu historku z habsburské monarchie. Tak to bych mohl... Přátelé, to je v podstatě už taková anekdota. Jedná se o útok habsburské monarchie na unikátní český vynález obložený chlebíček pražského lahůdkáře Jana Paukrta. V roce 1914 se pokusil těsně před svojí návštěvou Sarajeva přejmenovat nastupující panovník František Ferdinand d'Este, který chlebíčky miloval, je přejmenovat na Habsburger. No tak se uklidíme, pane Glodo, no tak pořádku. Jinak jednou z nejvýraznějších mediálních osobností 19. století byl, jak každý ví, dobře, jak skoro každý ví, já vím, byl to William Thomas Stead, který se zasloužil o rozvoj investigativní žurnalistiky. Ano, známý se stal díky případu Elizy Armstrongové, 13-leté dívky, kterou koupil od jejího otce, na důkaz toho, jak snadné je si pořídit mladou dívku. Ano, vlastně William Stead tímhle případem ukázal, že média nemusí mít jen čistě informační roli, ale mohou také ovlivňovat veřejné mínění a skrze něj právě i celé vlády. V první polovině 20. století počty výtisků novin raketově rostly, ale začalo jim konkurovat rozhlasové vysílání a pomalu i televize. Nenadarmo se v této písni skupiny The Buggles zpívá: video zabilo rozhlasovou hvězdu. Přátelé, omluvte nás za tuto malou taneční interrupci. Dámy a přátelé, vše se změnilo s příchodem internetu. To, co začalo jako experiment party nadšenců v roce 1969, Johna, Toma, Vinta a zejména Boba, je pravděpodobně nejklidnějším vynálezem v lidské historii, tedy poškrabátku zad a ženách. Ano, ale přátelé, tohle je zajímavé. Kdybychom v současné době všechny informace z internetu vytiskli na papír s běžnou velikostí písma, pokryli bychom jim celé Spojené státy vrstvou vysokou 4,5 metru. Ne. Ano, pro představu to jsem já mám 187 cm, na mě vy, pane kolego, vy máte již zmiňovaných 158, že? A na nás ještě kousek tady slečny třeba. Je pravda, opravdu je dokázáno, že vlastně 2/3 našich životů, přátelé, už jsou virtuální. Takový Ježíš by měl radost. Všechno je v cloudu, že? Tak. Ale ani on od něj často nezná ten PIN. Ano. A přátelé, denně Google položíme na 3 biliony otázek. Ano. A pošleme 200 milionů e-mailů za minutu. A tohle mě opravdu zajímalo, to je zajímavé. Pokud by se z internetu odstranilo všechno porno, byla by jen jediná stránka a ta by se jmenovala Vraťte nám naše porno. Ano. Přátelé, a přišli bychom o tak krásné kousky, jako například příběh inspirovaný zbojnickým rčením Kdo maže, ten jede, Lubrikando a Šukejna. Nebo příběh malé Lolitky a jejího mazlíčka Dívka na kotěti. Ano, ten má moc rád. A nebo každoročního zástupce japonského kresleného hentai porna
pan Fukunda. Tam je taková zvláštnost, že tam se spolu podílel jako malíř i náš český kreslíř Adolf Born. Skutečně je to dokázáno. Nebo pro starší prostatické porno Hříšných canec. Taky krásný kousek. A nakonec životopisný příběh Roberta Rosenberga a jeho hereček pan Au. Ano, to je s tou buřinkou, vy jste znáte. Opravdu s internetem to došlo už tak daleko, že někteří z nás se léčí z netolismu. Přátelé, víte, co to je netolismus? Tak si to vygooglujte, je to online závislost. Tak nebudeme plašit, že? Ano, správně mě připomínáte, pane kolego. Je velmi mnoho způsobů, jak může vzniknout poplašná zpráva, takzvaný hoax. Hoax, ano. Stačí vlastně, když někdo nepochopí nebo dokonce záměrně ignoruje nadsázku. Tak například jeden nedávný příklad jednoho hoaxu. Evropská lingvistická rada, spadající pod Evropskou unii, jednohlasně rozhodla, že od letošního července se v České republice ruší písmeno Z a písmeno X se musí stejně jako ve španělštině vyslovovat Ch. Přátelé, a jak by to vypadalo, kdyby se X muselo vyslovovat jako Ch, se dozvíme z dopisu českého echilanta Machmiliána Smutného. Když jsem před 15 lety musel utéct z Mexika a ocitl se v Echilu, začínal jsem jako tachykář, ale jezdil jsem s takovou starou krachnou a navíc mi vadil zvuk klachonu a spodiny ochytu uličitého. Zbalil jsem tedy svůj ruchak a vydal se na cestu po Evropě. Luchemburg, Chanten, Brichen, Chaverov. Zjistil jsem však, že jsem beznadějný xenofob a ze zoufalství jsem začal experimentovat s drogami. Nejprve lechaurin, později tvrdší tochické látky, echtáze a nakonec koch. Dokonce jsem se stal echterním členem Ku Klux Klanu a jiných extremistických skupin. Byla za mě troska, pochybná existence. Před úplnou tragédií mě zachránila má excentrická přítelkyně Alejandra, zapálená marxistka z Oxfordské univerzity. Našla mi práci v techtilce, ale měl jsem tam nějaké techtle-bechtle se zendechem a hrozila mi exekuce. Vzom jsem se schopil jako pání fénik vylet z popela. Pod vlivem expresivních maleb Mache Ernsta jsem začal vydávat komiky. Největší úspěch měla pohádková série Ichmen a kouzelný Appendich a povídky pro náročné Micher plný exkrementů. Byl jsem nejspokojenější bytost v celé galaxii. Ono takový, co dokáže nevinný hoax, přátelé, nevinný hoax. Jinak známý bulvární guru a bývalý šéfredaktor českého týdeníku Spy Ondřej Hepner ve své knize Život bulvární hyeny k tématu dezinformace a fake news uvedl, že čtenář musí být překvapován, musí být baven. Opravdu na titulní stránce všech těch deníků se točí asi 20 slov. Například sex, smrt, krize, rozchod, platí opravdu jasná, striktní a tvrdá pravidla. Konec konců nejčtenějším deníkem v České republice a možná i na Slovensku je bulvární Blesk. Ano, a zprávy typu Rusové plánují přistát na slunci. Poletí v noci, aby se vyhnuli vysokým teplotám. Výrobci chtějí do potravin tajně přidávat kromě chemie i fyziku. Nebo tenhle mě opravdu zaujal z Blesku? Afrika je chudá, protože nesdílí motivační citáty. Etiopští vědci zbořili mýtus, že kočky mají 9 životů. Všech 100 testovaných koček zabili hned na první pokus. A je velice nepravděpodobné, že by všech 100 koček svých předchozích 8 životů v minulosti už vypotřebovalo. Ano, přátelé, jinou, Blesk je Blesk. G20 UFO HARP JFK Oblast 51 OMGBTVVTF. Co mají tyto zkrátky společného, přátelé? Týkají se totiž konspiračních teorií. Konspirační teorie jsou v podstatě příběhy o spiknutí. Máme přirozeně snahu vybírat si takové informace a vysvětlení, které podporují náš vlastní názor a naopak ignorujeme a podceňujeme ty, které našemu uchu příliš nelahodí
a jsou proti našemu přesvědčení. Ano, jak například přesvědčit, já nevím, třeba takovou, jste babička nebo ještě nejste babička? Nejste babička, já jsem vás nechtěl jako, jste babička třeba? Tak je třeba přesvědčit tady takovou babičku, že jí ilumináti nekradou důchod, ne? No, ano. Nebo jak přesvědčit třeba nejen tady pána, že tady slečna vedle není mimozemšťanka, že ano? Nejste mimozemšťanka. Ne, prosím vás, přátelé, je zapotřebí se takovýmto lidem věnovat pečlivě. Několikrát opakovat podstatné informace a hlavně přizpůsobit jazyk. Takže když tak se potom za námi slečno zastavte a my vám vysvětlíme, že nejste mimozemšťanka. Tak. Že jenom tak vypadáte. Samozřejmě byla legrace. Ale už takhle od začátku jenom koukám, že tady paní úplně za váma nevidí, jestli byste se jenom nemohla vyměnit, že byste si vysedla sem, jste takhle menší, takhle se posuňte, tak, a vy takhle sednete, tak. A teď jste viděli krásný příklad verbální, to znamená slovní, že, ale i fyzické manipulace. Problém nastává, když se někdo pokouší schválně upravovat fakta a skutečnost, aby nás ovlivnil, neinformoval. Jo, protože nám bylo celkem jedno, jak sedíte, že? Protože samozřejmě za vámi, nám je aspoň vidí slečna. Slečna, dobře, protože já mám 187 cm, že? Pane kolego, dobře, prostě problém nastává, když se někdo pokouší, jak nám ukázal tady pan kolega, s námi manipulovat. Od manipulace je jenom kousek ke lži. Ano, Miláčku? No co, kde bych byl, tak práci se, no tak kde bych měl být asi, no tak. No tak dobře, no tak jsem šel na jedno pěti pivo, no, na jedno, ale jenom na jedno. Tak počkej, co to tady tvoje děti, nás? Počkej, tak tohle má být výměna názorů, jako? Tak já přicházím se svým názorem a odcházím s tvým názorem. No tak ty jsi si vzal jenom pro peníze, jo? Tak to se aspoň na rozdíl ode mě měl jeden důvod, ahoj! Ano, přátelé, jak jsme právě slyšeli, tak mezi nejste... Pardon. Mezi manipulace patří i svalování viny, pardon, že jsem se to trošku ztratil, že? Které asi každý zažil, které se hodí vždy, když je potřeba vytvořit obětního beránka. A další takový příklad je manipulace s fotografií. S fotografií, my si to ano. Můžeme přímo ukázat tady na panu kolegovi, tak ano, budete tady dopředu. A přestaňte se úplně kontrolovat, uvolněte se úplně. Jako úplně? No úplně, jako třeba když jste doma, no, tak jako jak vypadáte, tak třeba když večer, no, tak krásný. Opravdu, no a my si to právě můžeme krásně tu fotografii přímo upravit na panu kolegovi. Tak upravíme pěkně takhle pusinku, tak, na naši takhle na Agátku Hanichovou, takhle. Tak nosánek spravíme pěkně, na Darinku Rollins, tak. Očička pěkně, příško, to nebude, to asi necháme, nožičky, tak. Co, že nevidíte žádný rozdíl? To řek. To mám asi nějaký starší program, nebo co? Přátelé, i přesto, že je naše populace velice technicky zdatná, v řadě případů nejsme schopni upravené fotografie rozpoznat. Vítej v informačním věku, pravdy je to stejně, za to hafo věců, ti přes hlavu předáne informační desku. Ano, jak právě tady před námi byl Kato, možná zpívali tuto věc. Vítej v informačním věku, opravdu. Protože samozřejmě příchod internetu ten změnil celou řadu věcí. Jednou z nich je rychlost, jakou se informace dostávají k lidem. Jak všichni samozřejmě víme, internet se šíří vzduchem a je pravda, že ku příkladu na Ostravsku, kde je velký smog, se samozřejmě informace k lidem dostávají o něco později, ne? Možná proto tam právě volili Zemana. Zemana, přesně tak. No, rozumíte, my se ráno probudíme a ještě v posteli otvíráme Facebook, jo? Když se tě napadá, pane kolego, že Facebook to je něco jako lednička, tam chodíte taky každých 15 minut, když víte, že tam nic není. Ale dále to máte ty Twittery, Instagramy a už se na nás hrnou zprávy ze sportu, politiky, show businessu. Ze sportu. Na olympiádě se zavedou skoky na lyžích s hromadným startem. Z show businessu. Eva Pilarová se stala čtvrtou porotkyní očekávané soutěže, Československo už nehledá vůbec nikoho. A zároveň převzala cenu rádia Minaret za nejhranější singl, totiž cover verzi písničky Raději jsem neměla ten Korán, raději jsem neměla ho číst. Ze světa. Letošního Oscara v mužské kategorii získal za dvojroli v dlouho očekávaném filmu Čuk a Gek, Ben a Flek. Je pravda, že se zprávami je to opravdu těžké, ale například Polek Polívka, ten nedávno v Brně říkal, člověče, můj tata ten vždycky dával noviny do mrazáku. Protože měl pořád čerstvý zprávy.
Rozumíte, se probudíte a hnedka už máte, musíte vstřebávat ohromné množství článků, komentářů a z různých médií, je to tak? No, na celkové důvěře v média se také podepsaly aféry, které jsme aspoň u nás v České republice v posledních letech mohli zaznamenat. Asi nejvíce se do problematického vnímání médií promítla koupě mediálního domu Mafra Andreje Babiše v roce 2013. Nejvíce však důvěra veřejnosti utrpěla pravděpodobně při zjištění, že s Babišem své články konzultoval dnes už bývalý redaktor Mladé fronty Dnes Marek Přibyl. A přitom se to stalo celé jenom nedorozumění, pane kolego. Co? A tenkrát jenom vlastně manželka Monika, manželka Andreje Babiše, jenom řekla takhle ráno Andrejkovi: Andrejko, až půjdeš domů, kup Mladou frontu. Aha, proto jsem nevěděl, že to bylo takhle. Aha, tak takhle to bylo. Dobře, přátelé, čím více je médií, tím méně jim věříme. Dnes, když se nám nelíbí obsah jednoho média, který nezapadá do našeho osobního pohledu na svět, tak se přesuneme k jinému, takovému, které už vyhovuje naší životní filozofii, bez ohledu na to, jak pravdivé je. Že, pane kolego, proč bychom vlastně měli těm médiím věřit? Ano, média se nám zdají být moc konzervativní. Nebo liberální. Nebo mainstreamová. Alternativní nebo nutně faktická a povrchní. Zkrátka všechno je jen objektivní. Přátelé, nedůvěra v žurnalistiku jako takovou je problém, jemuž bychom všichni, jak jsme tady, měli věnovat pozornost. Co se totiž stane se světem a demokracií kolem nás, když budou lidé dělat neinformovaná rozhodnutí na základě překroucených fakt? Vlastně jenom tím, že si vybereme tu danou informaci, která se nám zrovna hodí do krámu. Já myslím, že odpověď je jednoduchá. Demokracie jako taková selže. Ano, a nebo se klidně pouze s chytrým telefonem a přístupem na internet můžeme my všichni, jak jsme tady, stát novodobými novináři a vytvářet obsah na základě fakt a nebo fikce. Záleží na nás. No, je to právě tím, že máme tuhle tu svobodu, tak to je vlastně naší největší hrozbou. Je to ano, zdá se totiž, že žijeme v době nerozumu. Přestáváme věřit institucím a expertům, na které jsme vždy v minulosti při řešení problémů spoléhali. Že právě někteří experti se snaží skrze své práce právě pozvednout laickou veřejnost na svůj úroveň, místo toho, aby jejich řeč byla srozumitelná a aby byla právě pro co nejširší publikum. No, jak říkával Albert Einstein, pokud to neumíš vysvětlit vlastní babičce, vysvětluješ to hodně špatně. No a to se přes fake news dostáváme k informačním bublinám, přátelé. Vy právě posilujete náš světonázor, je to tak? Ano, nehodící se buď filtrujeme sami, anebo to za nás dělají chytré algoritmy. To se může dít na jakémkoliv kanále, skrze který k nám proudí mediální obsah, třeba Facebook, Google, zpravodajské servery a podobně. Ano, pokud totiž věříme nějakému nesmyslu, já nevím, například, co třeba, že Země je plochá, nebo že existuje rovnák na bohybák, nebo že existuje třeba instantní voda. Co je instantní voda? Instantní voda, no, to máte sklenici, to tý nasypete takovej prášek, zalijete to vodou a máte instantní vodu. Přátelé, pokud totiž nějakému nesmyslu věříme, stejně jako tady pan profesor, najdeme na internetu bez problému spoustu informací, které nám tento názor potvrdí. A s tím právě i ty internetové algoritmy, s tím si právě ti největší hráči jako Google a další s námi hrají. Já nevím, třeba se podívám tady třeba, já nevím, tady třeba na slečnu a když tam máte tu reklamu, tak se vám se tam třeba zobrazuje, že byste si chtěla nechat změnit účes, je to tak? Ne? Ale uvažujte o tom, když tak. Pane kolego, to byla legrace, samozřejmě. Přátelé, ukažme si to na jiném příkladu, který si možná i tady na Slovensku trošičku vybavíte. U nás v Čechách určitě. Jedná se o českou prezidentskou volbu v letošním roce a zejména o jejím druhém kolu. O Jiřím Drahošovi jako protikandidátovi Miloše Zemana se psalo, že je to zednář, estébák, že pozve do České republiky tisíce a tisíce migrantů. Vyjádření Miloše Zemana k tomuto problému si poslechněte sami. Vážení spoluobčané a vyznavači fake news, chtěl bych dementovat zprávu, že není pravda, jako mě vypráví pražská kavárna, že mám dřevěnou nohu. Je pravda, že při mém posledním pobytu v Lánech mi napadly červotoči. Jsem ovšem neustále zdrav a v plné síle. Zdravím listování a hlavně svého mejnovce,
autora knihy Miloše Gregora a hrejte, vážení, dokud to půjde, a hrejte dál, váš Miloš Zeman. To mi trošku připomíná jednoho našeho českého fotbalistu Tomáše Ujfalušiho, taky takhle dementoval zprávu, když měli dámskou návštěvu v hotelu Praha, pokoj 523, když on potom říkal druhý den, já jsem nic neplatil a ta částka taky nesouhlasí. Přátelé, letošní prezidentské volby v České republice ukázaly na fenomén lživých zpráv. V hromadných e-mailech si je navzájem rozesílali především seniori. Ano, ten obsah zpráv vypadal celkem legračně. Byl to buď soubor v PowerPointu nebo ve Wordu, samozřejmě tam byly velká písmena, výkřičníky, samozřejmě to říká, čím větší písmena, tím větší důležitost. Jedním z autorů takovýchto dezinformačních e-mailů v České republice byl i Oldřich Lukáš, který později k věrohodnosti svých zpráv řekl. Podívejte, zdroje jsem měl, ale někdo se mi vloupal do počítače. Tak. Do boje s dezinformacemi vyrazil také internetový gigant Google. Ten po celém světě zaměstnává zhruba 100 000 lidí, kteří kontrolují obsah jednotlivých webů a pokud je vyhodnotí jako dezinformační, odstřihne je od zdroje peněz z reklam a upozadí je ve vyhledávání. Velmi zajímavou věc řekl americký komentátor, komik Bill Rogers. Ten řekl, náš problém není v tom, že toho víme málo. Náš problém je v tom, že mnoho z toho, co víme, není pravda. Přátelé, závěrem bychom tedy mohli říct, ničemu nevěřme. Ale to samozřejmě smyslem naší dnešní přednášky, ani smyslem nejlepší knihy o fake news není. A navíc bychom nebyli o nic lepší než tito dezinformátoři. Vlastně existují dvě možnosti, jak někdo může psát o nějaké události. Jedním typem jsou zprávy, které obsahují fakta, jak je zaznamenali svědci události. Ano, taková zpráva by měla být prostá všech hodnotících soudů, komentářů nebo domněnek. A ne, že například u nás v Čechách budeme věřit zprávě, že Ester Ledecká vyhrála Tour de France na rotopedu, že ano? No a druhý typ zprávy potom vlastně má média analyzovat, rozvíjet, hodnotit a tak právě zvol si info. Ano, naproti tomu dezinformace mají autora většinou neznámého, používají neaktuální a nepřesné údaje, anebo rovnou falešná data. Ano, jako například krásná zpráva typu revoluční jídlo Free Dieta. Od doby, co nejím, už nejsem unavený a jsem naprosto zdravý. Přátelé, dejme si také pozor na emoce, které nás zpráva vyvolává. Není to náhodou záměr? Je pravda, že například v Německu před Vánoci vyvolala veliký rozruch tato zpráva. V Německu zakázali vánočního kapra, protože není halal. Nahradí jej vánoční kebab. A já tady mám také jednu emotivní zprávu, která se objevila na facebookovém profilu čínského prezidenta Xi Jinpinga. On dementoval, že nikdy neřekl, že chce Peking v Tibetu, nýbrž Peking v Bidetu. Takže takhle to bylo, přátelé. No, přesně tak to vidíte. Čím víc je sdělení skandální, tak tím víc lidí si jej všimne a klikne na něj. A čím víc kliků, tak tím lépe. Do října roku 2016 byl pojem fake news pro většinu světa neznámý. Nikdo o něm nemluvil, nikoho falešné poplašné zprávy netrápily. Ano, přátelé, my nechceme malovat čerta na zeď. Já ho klidně namaluju, pak zase smažu, ale nechceme malovat čerta na zeď a tvrdit, že se z područí fake news a dezinformací nikdy nedostaneme, nebo naopak, že stačí jenom trošku chtít a nikdy nás nikdo nenapálí. Já myslím, že z celé přednášky bylo znát, že ani jeden přístup nám není vlastní. My bychom vám určitě nabídli rádi další zdroje, tedy převážně z této knížky, kde se o tom můžete dozvědět samozřejmě daleko, daleko víc. No, tak mě napadá, pane kolego, že tato kniha vlastně vůbec není nebezpečná a my bychom ji naopak v rámci našeho vědeckého institutu pro svobodu slova a písmenek měli všem doporučit, že? Ano, už taky tím, že přátelé, co jsme dostali zprávu, je to v současnosti v České republice třetí nejprodávanější kniha na trhu. Je to tak? Když jsme jeli sem, tak byla třetí, teď už je na druhém místě, přátelé. Jsem dostal zprávu. Takže, přátelé, to je od nás všechno. My vám moc krát děkujeme za pozornost. Mějte se moc krásně a, jak se říká tady u vás, prostě na pohodu. Pohoda. Děkujeme vám. Díky. A my teď mezi nás pozveme ještě autora knihy. Máme ještě pár minutek. Takže teď přichází ten čas pro vás, abyste se ho na cokoliv zeptali, co vás třeba trápí. Nejlépe, co se týče fake news a dezinformací. Neptejte se ho, jak se třeba dělá svíčková nebo tak. Neumím. Tak. Nikdo? Už můžeme jet?
Já už jsem možná ty dotazy vystřílel na začátku. Možná jo? Nic vás nezajímá, vy jste v pohodě, nikdy vás nikdo nenapálil, všemu věříte, nebo ničemu nevěříte, nebo jak jste na tom? Už se zeptám se, ještě máme chviličku, nějakých 5 minut, tak já se... A, tady se někdo ptá, slyšel tady. Tak já vám dám... Chcete mikrofon? Bez mikrofonu. Tak já to budu tlumočit. Které deníky jsou v České republice věrohodné, podle pana autora asi tak? Je to těžký, protože vždycky musíte brát asi v potaz, kdo ty média vlastní. Vy jste se ještě zeptala dost blbě. Otázka, kterou slýchávám při těch debatách, je, který média jsou jako věrohodný. A tam já uteču k veřejnoprávním médiím, protože si myslím, že opravdu, co se týče nějaké nezaujatosti, tak český veřejnoprávní média jsou na tom velice dobře. Vy jste se zeptala blbě na deníky. Tam je problém, že vlastně deníky na české mediální scéně si rozdělili mezi sebe oligarchové s různými zájmy. Samozřejmě jako asi největší červený vykřičník mi vytane v hlavě u deníků vlastněných Andrejem Babišem, protože krom toho, že se u něj kombinuje ta ekonomická moc a mediální, jako u jiných oligarchů, tak u něj je ještě ten politický zájem. Což jako je krásně vidět ve chvíli, kdy jsou v Česku nějaké demonstrace proti Andrej Babišovi, tak druhý den v nejčtenějším seriózním deníku Mladé frontě Dnes je na titulce Přemnožili se divočáci. A to se si teďka fakt nevymyslel, jo? A při jiných demonstracích se objevilo velký zabijáci lékárničky v autech. Jo? Takže jako tam je to hodně takové zvláštní a triky, jak oni vlastně nastolují tu agendu a jak reflektují nějaké události. Je to smutný, protože Mladá fronta Dnes platila po skoro 20 let za toho vůdce nebo lídra, co se týče investigativní žurnalistiky, to znamená, že odhalovali kauzy politiků, dokázali je, jak se říká, sesadit. Jo, jako myslím, mám pocit, že i, jestli si někdo pamatujete, Stanislava Grosse, bývalého českého premiéra za sociální demokracii, a jeho skandál, že nedokázal vysvětlit půjčku 1,5 milionu korun na byt, tak vlastně pohled s tím přišla Mladá fronta Dnes a díky tomu Stanislav Gross musel rezignovat a potupně se stáhnout z politiky. Dneska máme premiéra trestně stíhaného s kauzami za desítky milionů a stovky milionů korun a Mladá fronta Dnes řeší lékárničky. No. Tak, ještě někdo nějaký dotaz, přátelé? My samozřejmě, tak ještě slečna se zeptá. Pak si můžeme potkat vzadu. A jak vás napadlo tuhle knížku napsat? Já přednáším na katedře politologie, tam se věnuji politické komunikaci a volebním kampaním a druhou takovou mojí výzkumnou oblastí je propaganda a dezinformace. Kurz o propagandě učím nějakých 7 let. Nicméně to vždycky byl takový kurz spíš historický, kde jsme studentům přibližovali, jak vypadala propaganda za druhé světové války, za studené války, v takovým skanzenu zvaným Severní Korea. Prostě aby věděli, když už dělají tu komunikaci, aby věděli vlastně, jak to vypadalo historicky. Při 4 lety jsme začali vnímat, že máme nové příklady ze současnosti z Evropy. Tak jsme začali zařazovat do toho kurzu. Před 2 roky na podzim 2016 jsme pomohli vzniknout studentskému spolku Zvolsi Info, což jsou teď vlastně spoluautoři ty knížky. Je to spolek, který jezdí po středních školách po Česku a Slovensku a přednáší o mediální gramotnosti. Protože tady sice i v rámci toho představení zaznělo, že jednu část problému tvoří seniori, kteří si přeposílají řetězové e-maily a vlastně nad tím třeba nepřemýšlí nebo ani nenapadne, že by je někdo mohl chtít nějak manipulovat nebo jim lhát. Ale pravdou je, že velký problém s tím mají i puberťáci a mladí lidi, protože tím, že mají pocit, že technicky ovládají internet a Facebook na vysoké úrovni, tak přece jako ví, jak funguje Facebook, že jo? Přece jako nikdo je nenapálí. Ale to je ten problém, protože my jsme se dělali anketu mezi 450 českými a 350 slovenskými středoškoláky a tam nám každý čtvrtý odpověděl, že věří všemu, co na Facebook nazdílí jejich kamarád, aniž by zjišťovali zdroj ty informace. Jo, takže jako když budeme kamarádi, já tam něco nazdílím, tak vy tomu budete automaticky věřit. Což vlastně je možná ještě větší průšvih, než ti seniori, protože jako ti pubertáci vlastně v té době, kdy ten internet tady máme, už vyrůstají a získávají nějaký návyk, jak pracovat s informacemi, a očividně špatný. No a na základě toho a těch přednášek, co absolvovalo Zvolci Info,
za ten rok a půl jich bylo nějakých 150-160 pro 7 tisíc žáků, nás oslovilo nakladatelství, jestli bychom nechtěli na to téma napsat knížku. Takže long story short, to vlastně ani nebyl náš nápad. Tak přátelé, já vždycky končím debatu tím, pokud nemá nikdo žádný dotaz, a to se vždycky zvedne les rukou, takže pokud nemá nikdo žádný další dotaz, teď to vypadá, že ne, tak my vám moc krát ještě jednou děkujeme za pozornost a pokud byste si, já vám teď něco řeknu k té knize, pokud byste ji chtěli vlastnit, koupit si, máme ji tady s sebou, nejlepší knihu o fake news, tady na Slovensku stojí 12 euro, a stalo se takovým dobrým zvykem listování, my máme vždycky nějakou akci. Přátelé, máme ji i dnes a pouze dnes, takže poslouchejte dobře. Pokud si někdo dnes zakoupí dvě tyto knihy, má je za cenu tří. A to je akce, která se opravdu vyplatí, zejména nám. Ano, zejména nám, přátelé. Zatím ještě nikdo z těch 60 měst, kde jsme hráli, nevyužil. Můžete být první. Můžete být první, můžete být první tady na pohodě. Já to nechápu, protože v těch knížce píšeme, asi všichni ty informace ověřují, že jo, a nevěří všem, tak já nechápu, proč to děláme. Přátelé, ještě jednou děkujeme za listování. Miloš Gregor, Jiří Ressler, Alan Novotný, díky moc! Díky moc, nashledanou.